Dámy a pánové, tohle je Red Face. V roce 2023 se vám na turnajích představí mnoho známých osobností. Plus pro vás chystáme pyramidy ve váhových kategoriích o 1 000 000 korun. Přihlásit se můžeš i ty. Více informací a přihlášky na red-face.cz a nezapomeň nás sledovat také na Instagramu. Stojíš a čekáš na facku. A ten moment toho napětí je na tom asi to nejlepší. A tam se teprve ukáže, jestli na to máš nebo nemáš. Teď tady teprve budou lítat bomby! Šefe, telefon. Kdo volá? No, Ondřej. Jaký Ondřej? No, ten Ondřej. Maria. Ondřej, já teďka nemůžu, já točím. Já ti zavolám zítra, jo? Čau. Ty vole, to byl fakt Ondřej? Jedem.